Takže čau. Teď začíná moje cesta do Krásný les. Jdem na to. Takovou trasu, že půjdu z Krásný lesa, takže půjdu tady z toho lesíka. Až do Krásný lesa, je to asi 5,5 km. Tam i zpátky. Toto video bych chtěl věnovat na inspiraci vagabundí. Takže jdeme dál a postupně tam budou ukazovat i menší videa. Takže lidi, teďka se zarazím tady v lesíku. Teďka jsem přišel celý lesík a teďka jdu si nějak silnice, skoro pokud tam budu a jdeme si nějaký Krásný les. Že jo, za chvilku, kdy přijdu lesík a budou silnice, tak kdyby to dobyt aktivit na tomu, když jsem se dýchnul do počítače a začali se hýbat. Být venku na čerstvém vzduchu, vy vidíte, jak krásně tady v přírodě. Půjdeme dál. To believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful, selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Máme tady za chvilku na silnici a my jdeme dál. Takže jsem vyšel z silnice a do Krásného lesa, do Cedury, je to necelý 3 km, mě po silnici. Jdeme to. Give up, na na na, let me love you, let me
u Srbskou krásnou lesa vyberem 2 km a jaká půl tam doleva. Jdem. Takže jdeme v útrovně a za roku už by nám, protože za roku už by při nám by měl být krásný les. A půjdeme jaká rovně, pak zabočíme a tam někde by měla být poblíž cedule. Takže už tam do roku lidi budeme. Někde tamhle, krásný les. My jsme tady, tak jdeme. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah. Takže jo, lidi, se tam na roku budeme blížit. A chtěl bych vám říct, že pokud vás to videa baví, jak chodím na koně pěšky, dejte určitě like. A příště by mohli třeba do nového města, je to na vás. Takže pokud se vám to líbí, určitě dejte like. Takže lidi, tady přede mnou je krásný les, tak lidi, tam je krásný les, tam je krásný les a my jdeme tam. Takže lidi, takhle projezdujeme přes celý krásný les a tady to video lidi končí, ještě se někde podívám, po krásném lese, který vypadá vůbec, ale lidi splnili jsme to, jsme tady na krásném lese, parádní. Prvý, teďka se vracím do Fidontu a to video to bude všechno. Potom to video podejte už like, odběr se slunečkem a do dalšího videa.